je blbá blondýna, to asi nemá úplně ráda tohle oslovení. Jo, bylo to super, no, prostě nějak to vyšumělo a dostal jsem kopačky. No, tak to byl asi křeček v noční košili. Nevím, měl jsem Miloše Macourka jako rád a pana režiséra Orlíčka. Už jako dítě jsem se na ty jejich pohádky koukal a tak jsem měl radost, že jsem toho mohl zúčastnit. No, vtipnýho úplně, jako jednou jsme někdy, nevím, kdy to bylo, možná říjen, možná už listopad, tak jsme točili takovou scénu, která je úplně na začátku, kdy mě žere krokodýl, tak jsme museli naskákat do takový bahnitý, jako žabincem prolezlý vodě, kde mě jako máchali v té vodě a byla nám zima a já jsem se dostopil, pač mi nosem takhle voda do hlavy. No a pak nám pan režisér Orlíček s Ondrou za to každému dal jenom v té době asi, ale 100 korun, jako že jsme byli tak, otužilí a tak hrdinský, jsme do té vody naskákali. A pak, protože jsme byli malí kluci, kteří tam samozřejmě všude dělali bordel, tak jednou, když jsme točili jakovou scénu, kdy padáme ze různý výšky a byli jsme přivázaný docela hodně vysoko na takových před zadní projekcí, na takových lopatách železných, tak když se řeklo pauza, tak nás tam technikáři nechali viset až 3/4 hodiny do háje, aby jsme se trošku uklidnili. Já nevím, já jsem v životě žádný video od žádného youtubera neviděl a nikdy jsem si neudělal jedinou selfie, nevím vůbec, mě to nějak míjí. Já všechny fotky, které mám na Facebooku, tak se tam objevily bez mýho přispění, protože mě na nich někdo jakoby označil nebo něco takového, ale vůbec. Já svůj život žiju venku a ne na nějaký virtuální realitě. Rád hraju hry, teda u toho jsem schopný strávit jakoby hodiny a třeba celou noc nespat, ale jinak mě to absolutně jako míjí. No, například teď naposledy jsem točil v seriálu VIP Vraždy postavu, tam potřebovali asi 5 zrzavých lidí, tak samozřejmě jeden z nich jsem byl já, pač nás zase není tolik. No. Baví mě chodit po ulici a dívat se na ženský, jako jak zoufale se snaží tu barvu trefit, ale jinak já to zase nějak neřeším. Tak při mý profesi mě asi dělá největší problém zpěv. No. Já na to mám zbrojní pás, já vůbec nesmím jako odevřít hubu. Co se zpěvu týče nejvyšší. I když jsem jako v hodně hrách vlastně zpíval. Chudáci diváci. No tak je to samozřejmě v tom, že na divadle se to děje tady a teď a každá chyba nebo jakýkoliv průser, který se stane, se musí řešit jako okamžitě mezi tím, co ve filmu se řekne stop, když je třeba zrovna ta chyba a jede se to znova, nebo když se něco nepovede, nebo se to někomu nelíbí. A dokonce, když jsem byl v prváku na hodině herectví první, tak mi zrovna paní profesorka Jana Prajzová říkala, že mezi filmovým a divadelním herectvím je obrovský rozdíl. Tak jsem říkal, že doufám, že kvůli tomu na té škole jsem, aby mě to vysvětlili, tak snad se jim to povedlo. Tak to je od každého asi zřejmě, ale jakoby dejme tomu, že mediálně neprovařený herec, který hraje, dejme tomu, jenom v divadle a je tam zaměstnaný, tak tento podle mě má jako z ruky do huby a někdy to má i jako bez do huby. No a už aby tady nebylo. V České republice mi asi nejvíc vadí, jakoby nevím, řekl bych, že je to taková nějaká zvláštní závist jakoby nějakého úspěchu. Že jako hned každý, který vydělává, jakoby asi zřejmě to nemá úplně čistě a tak, což v některých případech podle mě určitě neplatí. A je to takový, jako prostě, že závidím sousedovi krávu, nebo jako... Je to zvláštní, no. A nebo lidi, kteří se prostě zadlužují proto, protože soused si postavil bazén, tak on si veme půjčku, když na to nemá, je nezaměstnaný, by si ho postavil taky a tak. To je takový zvláštní, jako když na to nemám, tak to nepotřebuju, nebo jako kdybych to nutně potřeboval k životu, tak je to něco jiného, ale když to člověk nutně nepotřebuje, tak nevím, proč by si to měl pořizovat. Teď mě můžete vidět tady v Bránickém divadle a v divadle na Fidlovačce. Tady hraju v představení Běž za svou ženou a Dva nahatý chlapy a v divadle na Fidlovačce hraju v představení Sedno si svatojánské.